To víte, že jsem to neskoumal, ale celá moje životní zkušenost mě říká, že skoro všechny sešupy, sociální sešupy, a někde to končí na ulici, někde i ve věznici, začínají tím, že člověk ztratí ne střechu nad hlavou, ale domov. Domov se od střechy nad hlavou liší tím, že mám jakousi jistotu, že tam, kde jsem dneska, budu i zítra, že mě pozítří drasticky nezvýší nájemné. A to je bohužel přesně to, co se děje v tolika případech. Je to, řeknu vám, je to veliká hanba nás všech, že jsme připustili, aby tak dlouho si někteří z nás mastili kapsy na té nejtěžší existenční i existenciálně nejtěžší situaci, právě když člověk ztrácí domov. Udělejme všechno, ať paní poslanky a páni poslanci spěchají, ať to stačí do konce volebního období, abychom s touhletou hanbou, abychom s ní skoncovali.